Situace na pracovním trhu má opět klesající tendenci, vyplývá to z údajů, které zveřejnil Úřad práce České republiky. Nezaměstnanost v březnu klesla na 3% z únorových 3,2. Bez práce bylo 227 tisíc lidí, což je nejnižší březnová hodnota od roku 1997. Počet volných pracovních míst se zvýšil na téměř 340 tisíc. Podíl nezaměstnaných v Moravskoslezském kraji v březnu klesl na 4,6%. Kraj ale i tak zůstává regionem s nejvyšší nezaměstnaností v zemi. V evidenci úřadů práce v kraji bylo na konci měsíce 39 456 uchazečů. Počet hlášených volných pracovních míst narostl na 17 134. Poměr počtu žadatelů k počtu pracovních pozic je 2,3. Na konci března bylo na Novojičínsku bez práce 3 187 lidí. Míra nezaměstnanosti spadla pod 3%. V nabídce je 2897 pracovních pozic. Na jedno pracovní místo je evidována jedna žádost. V Kopřivnici se v březnu nově zaregistrovalo 111 uchazečů o práci. Celkem jich je 924. Podíl nezaměstnaných osob činí 3,15%. V nabídce je 970 volných míst.